Hlavní večer Českého lva bude nejen filmovou přehlídkou, ale i přehlídkou exotického tance. Hi, my name is Vítor, I'm from Portugal. This is my first time in Český lev. I live now in Prague. I'm a capoeira dancer, African contemporary and Afro fitness. And I'm here to showcase something surprise for you guys out there at home, and I hope you enjoy it. Hlavní večer Českého lva sledujte již zítra od 8 večer na ČT1.